kapitola 7, strana 2, cvičení 2. Přečteme si zadání. Napiš větší, menší, rovná se. Takže budeme porovnávat čísla, to si myslím, že není těžké, takže si předtím zahrajeme nějakou hru. Uprostřed poliček je číslo 5, do levé poličky budeme ukládat knihy na kterých je číslo menší než 5, do pravé poličky budeme ukládat či, knihy s čísly, která jsou větší než 5. Tak, jdeme na to. 6. Víš kam? Doleva nebo doprava? 6 je větší. 0. 0 je menší. 1. Víš kam? Už jste řekl? Je menší. 4. Víš? Je menší. 2 je také menší, 7 je větší, 3 je menší. Vše jsme měli správně, zavřeme a jdeme sem, vezmeme si tušku 3, 2 porovnáme, 3 je větší než 2, 5, 3 porovnáme, 5 je větší než 3, 0, 7. 0 je menší než 7. No dál už to dokážete sami, tohle je lehké. Tak, do práce.